si tady stěžuje, že bude špatně slyšet přes muziku. To mu řekl jediný. A mý keci není nikdo zvědavej, vole. Že to tady takhle pěkně hraje, vole, na hlas. To je přesně ono, ty vole. Jo? Prostě fitka, kde hraje tupý debilní rádio pro homouše a vymrdance, vole. Tak jeď zavřou, to jdu do píči. Jeď schoří, ty vole. Ah!
Thank you.
Eddie.